Mistrovství Evropy juniorů a mladších juniorů v klasickém silovém trojboji v Plzni. Máme za sebou 8. soutěžní den a jedním z účastníků české reprezentace byl tady Škurek, tak řekni nám, jak si dopad, v jaký kategorii si startoval a tak. Takže čaute všichni. Zavadil jsem v kategorii juniorů do 105 kg a zvedl jsem na dřeb 250 kg, na bench 185 a na mrtvitách 305. S tím, že jsem dal 9 pokusů z 9. Takže si ty vlastně nevíš, jak si ještě dopad v umístění, protože teď bude startovat A skupina a v trojboji si dal teda kolik? Takže celkově jsem měl 740 kilo. A seš tedy spokojený s výkonem, nebo jako, že 9-9 asi je jako paráda, ale jestli je ten výkon takový, jaký jsi představoval? Takže jo, jsem spokojený, byl jsem silný, takže víceméně to dopadlo dobře, jen mi trošku vadila platforma, která klouzala, takže jsem šel vlastně na bench o něco míň a na deadlift o něco taky míň, než jsem plánoval a než tam v ten den teda dneska bylo. Ty jsi závodil před pár týdny i na mistrovství světa na Maltě, tak když by si mohl srovnat tyhle ty dva závody, tak jak bys je popsal? Takže na Maltě to pro mě bylo dobré v tom, že už jsem tam byl hodně předem. Tím pádem jsem fakt měl klid a čas na to regenerovat a spát fakt 8 hodin denně, což jsem tady sice neměl, ale byla tady lepší atmosféra pro mě aspoň, protože tady je domácí publikum a závod jsem si hodně užil. Ty jsi říkal jsi, že na té Maltě jsi byl hodně předem a ty jsi hodně zdaleka od Plzně až ze severu Moravy, tak kdy jsi sem jel, jak dlouho jsi tady byl před závody, jsi jel už den předem nebo až ráno? Jo, vlastně jel jsem tady někdy v pátek, teda včera, v poledne, abych se už stihl zvážit na oficiální váze a nějak pak řešit tu váhu. Říkáš na oficiální váze, schazuješ, respektive odvodňuješ do váhovky, děláš nějaký kat nebo jsi ano, v pohodě? Ano, trošku jsem musel schazovat vlastně včera, když jsem přijel, tak jsem měl nějakých 106,5 už po záchodě, po teplé sprše, takže jsem něco musel schazovat. No. Ty ses na mezinárodní soutěže nominoval svým výkonem a umístěním na mistrovství republiky z jara. Každopádně, kdy ti v hlavě poprvé proběhlo, že by si mohl startovat letos na těch mezinárodních meetingzích? Tak vlastně tím, že jsem vyhrál republiku, tak už mi proběhlo v hlavě, že asi bych mohl reprezentovat. Což byl vlastně i můj takový cíl, že jsem v trojboji si chtěl zkusit někdy nějaký mezinárodní závod a to už se mi takhle brzy povedlo, takže super. Kde ty trénuješ a kdo tě trénuje? Takže trénuju v Ostravě, v Twistru, Twister Club a trénuje mě Jakub Šigut. Příští rok sice nejsou mezinárodní závody v Plzni, každopádně nevím, jestli jsi už sledoval kalendář, nebo zatím necháváš po té sezóně si trošku jako i psychicky odpočinout. Každopádně ta moje otázka zní, jestli by ses chtěl podívat i příští rok někam. Tak určitě bych byl rád, pokud by se mi podařilo vyhrát republiku, kdybych se mohl podívat na další mezinárodní závod. A vím, že mistrovství světa má být asi na Kostarice a mistrovství Evropy nevím. V Litvě. Jo. A až v prosinci, takže dlouhá doba. Jo. Dobře, tak děkuju ti. Chtěl bys si na závěr cokoliv sdělit, případně někomu poděkovat? Ano, tak určitě chci poděkovat své přítelkyni za podporu a chtěl bych poděkovat Kubovi za super přípravu, jako všechno bylo tak, jak má. A všem, kteří fandili a podporovali mě a dívali se. Super, tak já ti děkuju za reprezentaci a budu držet příští sezónu palce. Děkuju.